Nazár, že je Patragon, vítám vás u 9. dílu z Empire za Konfederaci Marata a já vás opět vítám u dalšího pokračování. My jsme v minulém díle, hned takhle tvrdě vám to řeknu, což samozřejmě úplně tvrdý není, ale zničili jsme Perzi, to znamená, že jsme sebrali Azerbajdžán a hlavní město, což je Esfahan. A my vlastně se snažíme teď přesunout veškeré naše síly směrem tady k důležitému městu, který budeme potřebovat, a získáme další přístav, což je tady Ceylon. A tohle to vám úplně číst nebudu, protože vám to číst prostě nebudu. My budeme hlavně pokračovat v tom, že tvoříme lodě. Zničili jsme tady jeden přístav, aby jsme konečně udělali kůrník loděnici, takže na tom teď budeme slušně pracovat. Ono, než přesuneme armády, jak to chvilku potrvá, než je dáme dokupy. Případně toto ještě trošku doladíme, aby ty jednotky byly fakt jako ještě top. Co ještě tak dobře o tom víme, tak pokud vyhlásíme spojeným provinciím válku, tak teoreticky by se na jejich stranu měli přidat Rakušani, Hanover a samozřejmě Velká Británie, se kterou již už bojujeme. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, jinak doufám, že se vám předešlé díly líbily, budu rád samozřejmě, že tam ten palec dáte, uděláte mi tím radost a samozřejmě této sérii a já to nebudu protahovat, rovnou tam vyšleme další lodě. Ať na to nezapomenu. Trošku to zrychlíme samozřejmě. Takže ty pofrč. Myslím si, že asi mi na to pojete zautočit, ale to zase tak úplně nevadí. Tebe si přepošlu sem. A máme ještě 1300, takže by bylo docela fajn, kdybychom ještě nějaký loďky udělali, pokud jsem to neudělal minule. Což asi Patragunek byl velice chytrý a neudělal to úplně. Jsem se chtěl pochválit a evidentně jsem tam zapomněl jeden přístav. Nevadí. Takže tohle to se nám dělá a my bychom ještě teoreticky, pokud se nepletu, měli mít jeden, což je zase kupecký přístav, já tady taky udělám jednu loďku, sice pojede týden, ale to nevadí. Tak, co mám v plánu ještě tady? My tady stavíme domobranu a budeme ji tam stavit asi hodně, dokud se nám to tady pořádně neuklidní a tady jsem říkal, že bych jednu armádu nechal a to i z toho důvodu, kdyby náhodou nás tady někdo zradil, tak ať se nemusím přesouvat přes celé naše území, ale měli bychom tam jednu záložní armádu. Já myslím, že na ten Ceylon, bude stačit jedna armáda. Úplně bohatě by měla stačit. Horší bude, jak tam přeplujeme, ale to nějakým způsobem zvládneme. Já se ještě podívám, jestli náhodou nemůžeme dát obchod. Přenechat dělo, jo. S kým ty bojuješ? Docela dost, na to prdím. Já ani nevím, jestli to úplně nějak zhoršuje ty vztahy, ale nebudu to pokoušet. Obchodní partneři na to kašlu. A na tohle taky kašlu. Italský státy, to by bylo fajn, kdyby se mnou dali, ale ono se jim do toho moc nechce. Přenechat technologii, tulejový bajonet. S kým ty válčíš? Piráti, barbarský státy. Teoreticky můžeme, získáme tisícovku, máme obchod, takže můžeme být spokojení. A je tady něco, co bychom mohli za tisícovku udělat? Já se obávám, že toho moc nebude. Vás si taky pošlu. Vás si taky pošlu. V pohodě. My máme kompletně docela všechno. Tady chceme ale, jo, další domobranu. Šoupneme ji tam. A tady budeme chtít potom taky šoupnout nějakou domobranu, ale tady to jsme získali teď, takže to budeme muset akorát opravit, což pokud se nepletu, tvoříme. Kurník, klikni na to město. Jo, opravujeme, super. Takže pošetříme, dáme si kolo a uvidíme, co se kde bude dít. Tím jsem tak nějak počítal, zkusíme ustoupit. Nemuseli by tam doplout. Teď už by si neměl mít kámo tah. Nádhera. Jako pro nás by bylo strašně super, kdyby se nám vylodili ty jednotky, které tam už jsou asi 10. tah. Aby jsme se o ně postarali. A už bych nemusel mít nějaký ty... nějaký ten strach, ten blok z toho, že se nám tam můžou kdykoliv vylodit a furt nám můžou napáchat nějaký ztráty, což úplně nechci dopustit. Ale zatím nemáme žádnou dobrou flotilu, která by se o ně postarala.
Ale možná díky tomu, že děláme tu loděnici, tak už by to mělo být připraveno na to, aby jsme začali dělat nějakou flotilu. Já úplně nevím, co oni mají. Myslím si, že úplnou bídu nebudou mít, nebo věřím tomu. Myslím si, že když jsme se s nimi střetli, tak měli tam nějaký zajímavý lodě. Tak, tady je super, že si hrajete. Alespoň nám prosperuje všem obchod, což je dobře, jen to hlídejte. 13 000, nádhera. Máme dalšího, to znamená, že já tebe si ale pošlu někam jinam konečně. Stávka dělníků Azerbajdžán, s tím jsme tak nějak počítali. Já už ale tady šoupnu nějakou domobranu. Co zajímavý, ale pojď sem. Minus 2, to vyřešíme, to bude v pohodě. Jak jsme na tom tady, na nule. A když s tebou odejdu, je to pluser? Není to pluser. Minus 1. Ještě jednu domobranu tam šoupnu. To by mělo být v klidu, o tohle to se postarám. Tebe si stáhnu. A koukneme, co je dál. Dopis, požadavky, jasně. Další loď, takže tě vyšlu. Akorát je těžký, kam tě vyšlu. Tak, ty pojď sem. Ty pojď sem. A co tady? Loděnice. Co nám to tady šoupá? Šalupa, šestá třída, briga, pátá třída, jo. Úplná bída to nebude. Za 3 kola to budeme mít k dispozici. Rovnou tady rozšíříme další budovy, které by nám mohly sypat prachy, nevěstinec. Čemu to je? Nižší vrstvy, jo. Nižší třída. Tady to není úplně potřeba, jako to nám úplně nehrozí. Tohle by bylo docela fajn. Honosná perská zahrada. Spokojenost šlechta. Ale my to ani nepotřebujeme. My to ani nepotřebujeme. Sice to teda nikde nedělám, tu perskou zahradu, protože nám to zatím úplně tolik nehoří, takže si dáme opět Rádžovu observatoř, která nám prostě dává více peněz. A to my chceme. Tohle nám co zvedá? Jo, to jsou zase ty čaje. Ty jsou úplně komplet tady. To je úplně proslulý čajema. Dal bych si zelený čaj, dneska jsem si ho chtěl udělat, ale zjistil jsem, že nemám ani jeden pytlíček, takže si udělám velikánský kulový. Tak, co vy tady? Ale vy už jste konečně na tom dobře. Takže super, pojďte. Je to těsný, dáme tam ještě jednu domobranu, mělo by to být v pohodě, to znamená, že já tebe přesouvám sem. A co tady? Šroubovací bajonet nemáme, dobře. A tohle ještě nic nemůžeme, jo, to je škoda. Jak to tady vypadá? Tady jsme na tom taky dobře, takže není potřeba to nějak řešit, případně víme o tom, že to tady máme, takže to teoreticky vždycky můžeme předělat. A tohle nám dává další prachy, místo králu v palác, výborně. Takže jsme opět na suchu, lodě jsme si naštěstí nějaký dali. Zkusím tě poslat sem, hold, budeme plout sem a tam, bude to trošku teda složitější, ale to zvládneme. A tady máme komplet všechno, výborně, takže pluj sem. Třeba tohle to úplně nejvíc namaxovat, 5145, tohle nám dává zatím 555. Nějakou loďku už tady máme, takže by se mohla ubránit nějakým způsobem. Ale nesmíme hlavně zapomínat na tu armádu, která už nám teda pomalinku putuje. Nevím, jestli dneska to úplně uděláme, možná to bude pro vás nějaká jako docela solidní nuda, ale já si to tady chci komplet připravit, aby jsme se s tím nemuseli potom do budoucna trápit. Tak, ty zůstaneš tady, ty se sem půjdeš podívat, jak to tam vypadá, jinak nic víc řešit nemusíme, hromada věcí se nám dodělala, 13,5 zatah, což je nádhera. A tebe jsme si vyslali. OK, jdeme dál.
chlapci. A proč jdeš tak blbě zrovna? Nemohl se stáhnout někam nahoru nebo někam jinam, ne úplně dopryč k jim hranicím. Tak, Španělsko, jasně. Jako co je zajímavý, tak ta konfederace má jakoby dobrý vztahy. Co jsem koukal, tak máme hodně vřelých přátelství, takže je vidět, že nás neberou úplně jako nějakou hrozbu, vidějí nás jako obchodní partnery, což je pěkný. Myslím si, že to těma spojenýma si to trošku hodně pokazíme. Možná si naštveme i sousedy, že jsme udělali nějaký chyby a oni se nás začnou bát. I to je možný, že se to stane. Ale doufám, že úplně to tak strašně nebude. Stávka dělníků. Tady jo. OK, ale ty už tam budeš, takže by to mělo být OK. Pošlem si další loď. Nesmím zapomenout tu armádu. Tady ta armáda už je taky. Ty pojď taky. Ty pojď taky. Tak, tebe si sem pošlu, ale já myslím, že to nepůjde, že bychom se tam dostali jednoduše. Ne. Budeme muset tady mít nějakou loďku, která to tam přeplaví. Což je pěkně blbé. Briga, šalupa, šestá třída, jo. Úplně top to není. Zatím si počkáme. Tak, ty pojeď. Ty pojeď. A s tebou se obávám, že on tě dožene. Takže pojedeme zpátky nahoru. Je to škoda, ale co mám dělat? Technologické postupy, to je dobrý, na to se podívám. My už máme 4, jo. To není vůbec špatné. Tohle nám umožňuje, jo, měřící nástroje. Plus 4% bonus bohatství města od všech budov. Průmyslové budovy generují plus 4% bohatství a budeme mít vlastně štěrkové cesty. Což je dobrý, to ti tam nechám udělat. To si myslím, že není úplně taky nejhorší, ale spíš by se mi líbilo tohle. Za 15 tahů nevadí, nikam nespěcháme. A tohleto... Bohatství v tomto, jo. Zhoršuje nám to teda rozdělení moci, zhoršuje nám to teda... A pořádek. Chceme údržby. Hele, udělej tohle, ať to máme ready, tohleto pro námořní jednotky taky. Budeme hodně se teď věnovat jakoby námořní technologii, takže to tam všechno šoupneme, co můžeme. Loďstvo dorazilo, koukneme na to. Tak, po další, 555, kolik teď? 810, nádhera, příjem 11, trošku nám to klesá, ale za to může i to, že stavíme docela brutálně. Tak, tebe jsme vyslali, viď? Jo. Tebe jsme vyslali, tady jsme krásně v plusu, cesty nemůžeme, ale na tom se pracuje. Tady jsme na nule, věřím tomu, že se to taky nějakým způsobem zlepší časem, máme hodně domobrany, takže tam... Hele, a co je? Co je? Buď mi to udělal teď někdo, nebo jsem si toho nevšiml. A tohle by bylo asi dobrý zbourat a udělat tam něco jiného. Protože tady máme dvě tady ty budovy, tak je dobrý na to asi často koukat, sledovat to, co tam máte. Ať nejste překvapený, proč se vám zhoršuje veřejný pořádek. Můžeš to zkouknout. Ty tady zůstaň, ať to vidíme. A tady nemůžeme stavit vůbec nic, ale domobranu děláme. Takže to je v klidu, i kdyby se nám to zbouřilo, postaráme se o to. Hanover zničen, takže si nemusíme bát toho, že by se přidali na stranu provincie. Tak, co tady máme dál? Tohle by asi nebylo špatný rozšířit, když na to máme ty prachy. Rovnou bych sem dal i tohle. Bavlníková plantáž. Univerzita, minus 5. Radši ne. Sice bych si to mohl dovolit, ale nebudu zbytečně prudit. Dáme další loďku. Klidně to tam můžeme rozšířit a jedeme další lodě.
Šup. Šup. Ty, těch přístavů je strašně. Z těch přístavů máme tolik, že fakt můžeme produkovat velikánský množství. Nový služebník. Postavené budovy. Koukneme na diplo, jestli tady není někdo, s kým bychom mohli obchodovat. Do tohle úplně nechci jít, kurník, no, to je blbý. A tady by nám to hodně prosperovalo, ale bohužel nejde to. Španělsko. Do toho úplně taky nepůjdeme, koukám, že bojujete. Jo, já jsem si to splet. Dobrý, takže s nikým, v pohodě. Vztahy se nám zlepšují, přátelství. Celkem přátelství. Francie vřelé. To je hodně dobrý. OK. Jdeme dál. Vždycky se chci napít. Vždycky na mě pachluci zautočej. Ale dobrý, aspoň trošku je jakoby... Posouváme sem a tam, takže se úplně nezaměřuju na všechny naše lodě, i když já jsem teď určitě nějaký neposlal. Asi mě to úplně nepřekvapuje. Hlídám si všechno, kolik utratím, hlídám si technologie, hlídám si diplomaci, hlídám si jednotky, kam jdou, ale nehlídám si flotilu. Já jsem říkal, že to je moje slabina. Co ty chceš? Asi ne... Asi nemám zájem vás trošku podpořit. Já bych byl rád, kdybyste padli, evidentně, ale tam zase jako prudíte docela Švédy. To je fakt takový chill. Tohle je takový chill, borci. Pokud ještě jako, je to zabugovaný, měl jsem tam komentář, že jako někteří nevydrželi tuhletu hru hrát. Je tam hodně věcí, které jsou pokažené. Ale na jednu stranu je to prostě chill, jako, zatím se mi nestalo párkrát, ta hra spadla, ano, ale není to nic, že by mi to padlo prostě během jednoho natáčení několikrát, to se mi naštěstí, bože, teď doufám, že jsem to nezakřik, naštěstí se mi to nestalo. Ty jednotky, že neposlouchají, kolikrát nebojujou, jo, taky souhlasím. Doufám, že tohleto nemusím úplně bojovat. Děkuju. A jsme na nule. Super. Ne, my tady musíme mít jenom tohle. Dobrý. Tak to potom nebudeme ale rozšiřovat, na to kašlu. Se mi nevyplatí. Maroko bylo zničeno. Zajímavý. Loďstvo dorazilo. Aspoň, že tak. Tak, pojď dál. A tady jsem měl ještě nějaký, ne? Pojď. Pojď, co tady nahoře? Ještě jedno kolo a budeme moci tam tvořit další, to je dobrý. A tady zatím žádný lodě nemám, kůrník. Tady si myslím, že mě čapne, borec. Uvidíme, co je tohle? Jo, něco tady máte, ale není to úplně nejhorší. Loděnice, ta by byla fajn. My si dáme ale... A my si tady dáme ty kupecký přístavy. Já myslím si, že furt to bude pro nás lepší. Tak, ty pojď sem. Doufám, že nedělám blbost. Pak když tak šoupnu do přístavu, kdyby náhodou. A tady my jsme chtěli začít tvořit něco, co by nám mohlo pomoct. Což si myslím, že furt by tady ta armáda měla stačit, jako Patragone se nepřehání, sice máme prachy, ale tam není nic, co by nás úplně mělo rozbít, takže je to zbytečný. Horší je, že ty pochody jsou hodně pomalý, takže než to všechno budeme mít, tak to potrvá. Tak, pojď sem. A potřebujeme konečně příštím kole začít teda dělat ty armády. Ta armáda, to loďstvo. Tak, tohle to rozšířím. Koukneme na cesty, jestli všude máme cesty, abych tady jako nebyl vyplašen, proč mi jdou pomalu. Tohle určitě šoupnu, tady nic nepotřebuju, tady taky nic nepotřebuju.
Tady taky nic nepotřebuju, tady taky nic nepotřebuju. Super, je to úplně jednoduchý, nemusíme nikde nic dělat. Což je přesně to, co jsme chtěli. Tak, tady úplně nepotřebuju, ale furt si to tady chci hlídat, dám tam ještě domobranu. Příjem 11 800, to není špatný. Ty tady makáš, takže by to mělo být dobrý, teoreticky. Když stoupíš do města, budeš fungovat nebo ne? Uvidíme. Uvidíme, případně ti nám ven, tady to si úplně nejsem jistý, ani nevím, jak jsem to dělal za Rakousko. Podle mě jsem je šoupnul vždycky jenom k městu, do města jsem je nedával. Tak, tohle nechci, tohle bych klidně rozšířil, to je všechno, můžeme asi jít krásně dál. Jednotka najata. Jo, jsem si říkal, co to je. Tak, technologie máme, můžeme jít dál. Magore. Tak, Francie to tam krásně stále v té Británii drtí, což je dobře. Španělové, takový armády, takový masy. Zajímavé. Jo, Maroko, takže Španělové zničili, tak jako dalo se to, trošku by bylo asi fajn se podívat občas na tu mapu, jak to vypadá. Můžeme teoreticky se teď podívat, co kde je a není. Teď potřebuji hlavně vědět, jaký lodě můžeme. Horší je, že to bude trvat strašně dlouho, takže tady ten díl asi bude spíš jenom budovací a dát armádu vlastně na tu hranici, odkud bude převezena, takže to chvilku teda bude trvat. Ale zase jako fajn, pokud vás třeba tady to jakoby baví, něco tady jako kecám, aby se neřeklo, ale, ale je to takový, že fakt si to tady v klidu projedeme, postavíme co můžeme, když máme ty prachy, obsadíme si ty obchodní stanice a připravíme si to zase na nejhorší, protože až začneme válku, může se stát, že ty prachy nám hodně klesnou, což se asi stane. Uvidíme, kdo se proti nám přidá a co potom bude v té diplomacii. To dorazilo, to je fajn, pokračuj. Potřebujeme tady mít klid, potřebujeme tohleto vybudovat všechno, aby jsme ty lodě tam mohli posílat a zabrat to tam komplet všechno a pak budeme naprostý miliardáři. Takže, jak to tady vypadá? Jo, to není špatný. Admirálská vlajková loď 5. třídy, jo, trvá to 3 kola, což je přesně to, čeho jsem se obával. Rychlost 14. Jo, to je znatelný, to je hodně znatelný. 1800, bude to trvat ale 3 tahy, kůrník, to je dlouho. Asi by se mi hodilo udělat další přístav, no, což jsem trošku podcenil. Uděláme další loděnici. Nedá se svítit. Dá se borci svítit, musíme to tak udělat. Tak ty pojď sem. Zkusíme tady rychle proplout, dokud to nějakým způsobem půjde. Pojeď. A rovnou tady postavíme teda další. Pojď pryč, dokud můžeš. Každá zachráněná loď bude pro nás velice pozitivní zpráva. Tak, jeden, to se nám dělá, stavím, a tady nestavím, samozřejmě, obchodní přístaviště, šoupneme to tam, armáda na cestě, co tady, tady by bylo asi fajn udělat něco, nižší vrstvy krčma, je to tak? Nižší třída, jasně. Takže sem dáme krčmu. Doufám, že to k něčemu bude. Ono se nám tady podle mě potom ještě další budovy otevřou. Nebo další místa. Což je fajn, že jako nevidíte přesně, co kde bude, ale samo vám se to jakoby, nebo samo vám to ukáže. A samo se to jednou za čas prostě rozšíří, že vidět, že jsou asi spokojený.
Takže tohle to je tohle, ty pojď sem. A tady budeme chtít vytvořit asi něco. Mohli bychom to takhle udělat. Jo, určitě, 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 pojď. Ty tam budeš taky. Koukneme vyhlášení války, mezi těmito frakcemi vypukla válka, Velká Británie, Prusko, dobře. Najetý jednotky, ok. Postavený budovy, ok. Objevuje se nové město, Kašmír. Takže to máme taky vyřešený. Tak, co ale vymyslím s tebou? My budeme chtít potom postupovat, kurník. Mě by se docela ta Gruzie docela hodila. Je to takový bod docela důležitý. Jsou tam docela silné jednotky, takže bychom se konečně utkali jako docela s dobrou armádou. Takže přemýšlím, že to uděláme. Možná chyba, ale uděláme to. Mám rád chyby. Takže tohle to máme taky vyřešený. Armáda teda vyslaná, loďstvo, pokud se nepletu, jsme poslali. Agent dáme sem a teoreticky ty by se smyslem dostal, jo? Tak a ty se sem teda portneš a můžeme jít dál. Dobrý, jdeme dál. Já vím, že říkám, že vám to ukážu, dobře, teď to ukážu. Teď slibuji, volíznu si prsty a teď vám to ukážu. Španělové, hezky to tam drtěj. Ono by nebylo špatný udělat nějakou velkou koalici, jako mezi Španělema, Francií, námi. Myslím si, že by to nebylo vůbec od věci. A nebo bychom mohli udělat docela zajímavou taktiku. Vybudujeme dvě armády, které bychom vyslali do Británie. Ho, borci, co myslíte? By nemusel být vůbec špatný nápad. Jako udělat armády, obsadit Británii, myslím si, že to je docela jako tvrdý oříšek. Pokud budeme mít flotilu, která je dokáže doprovodit, není to nemožné. Pokud ale vytvořím jako šalupy, tak si myslím, že bouře by nás solidně potopila. Ale myslím si, že bychom si hodně šplhli, kdybychom tu Británii zničili. Borci, tak to uděláme. Nebo alespoň ty plány uděláme. To, že to neprovedu, to už je věc druhá, ale důležitý je, že to připravíme. Najmutí agenta, kurni, kolik vás je těch agentů? Já už nepotřebuji žádný agenty. Tak, ty mi to tady běž teda trošku zkouknout. Tam ta flotila zmizela, nevím, buď je tady někde skrytá, nebo už jí to nebaví mě pronásledovat. Takže pojeď. Tohle to mě trošku štve, že jsem to fakt podcenil. Že to bude trvat věčně. Tak ale ty pojeď. Ty taky pojeď. To bychom měli, žádná jiná loď není připravená. Tady ta armáda se přibližuje, ale hodně pomalu. Tak ty pojď sem. Přemýšlím, že bych tam, vlastně nám generál D, ne? Jo, náš generál D. Takže ty sem teda dáš tu armádu, měli bychom jí komplet plnou. Tebe si ještě doplním, když to vidím. A jinak všechno je připravený. Loďstvo dorazilo, koukneme opět na to. Tak, super. Kolik? 1400. 4-8. Hodně nám to kleslo, kůrník. Proč? To není dobré. Ty peníze nám trošku jako upadají. Možná by bylo asi dobrý trošku se podívat, kde máme fakt klid a něco málo rozpustit. Ne, že bych tomu říkal, že máme krizi, to rozhodně ne, ale je to docela škoda zbytečně někde držet nějaký jednotky. Třeba tohle je zkušená jednotka, no, ale si tě pošlu do války. Ruko,
tohle bude příštím kole, takže tam by se to mělo začít zlepšovat. Tady nikde nic nemáme. Co tady? Nula. Ty brďo, co to je? Ty kráso, borci, boj mají, hele, dobrý jednotky. Jízdní jednotkou, která nosí zbroj i přes tuto vyšší zátěž, dokáží na bojišti vyvinout velmi vysokou rychlost. Tak už si myslím, že ta jízda bude. Ta jízda bude. Ale víme o tom, že je tady, jo? Víme o tom, že je to tady, já se to tam ještě trošku posvětím. No tak to bude nice. To bude nice. Tak, tohle máš. Obchodní cesta byla napadená, jasně. Tady těma blbama. Piráti. Tak proto přicházíme o prachy, dobře. Získaná vlastnost, objevujeme nové město. Fú, a jak to tady vypadá? Nižší třída, všechno je dobrý. Myslím si, že by nebylo od věci sem dát nějakou dílnu. Tady jsme na tom tak nějak dobře, já nevím, jestli ty funguješ nebo nefunguješ. Já tě tady dám venku a začni makat, jak zažiješ Ameriku. Hledám taky. A tady asi budeme chtít to tady nějak dát dokupy, protože tady ten boj rozhodně bude. Super. Takže jenom dvě jednotky, nevadí. Hlavně, že se nám něco udělá. Takže tohleto jsme si rozposlali. Lodě jsme si taky poslali. Tohleto teda brzy zničíme. Máme 32 minut. Teoreticky ještě bychom se sem... Mohli bychom se to tady dneska připravit a možná i zautočit. Uvidíme, jak to bude rychlý. Zkusím teď jako být docela rychlej. Ajajajaj, ona je tady, jo. Tyva, jak to, že není vidět? Že nevidím, že tam jezděj. Třeba udělat hlavně... Mně se úplně jako... Kvůli vám bych do toho všeho šel hned, jo? Což samozřejmě bylo by to super, měl bych problémy, dobrý, ale teď jsme v té fázi, že se nám docela daří. A zase nechci vyhlásit válku, dokud nebudeme připraveni, protože pokud vyhlásím spojeným provinciím jakoby válku, tak mají flotilu, která mi bude držet naše obchodní lodě. Teoreticky může zajet do obchodních stanic, zničit nám to tam, jsme vyřízený. Proto potřebuji vytvořit ty lodě, abychom si to trošku zamezili tady těm problémům, který můžou nastat. Zatím postupujeme, myslím si, že hodně parádně a v klidu. A je škoda to pokazit. Super, to jsem rád, že to čistíte, ale potřeba bych zničit ty piráty, nebo alespoň tam něco s nima udělat. A nebo se můžeme vykašlat na tu Gruzi, stáhneme všechny armády a pak můžeme zautočit na to. 10 000 zase nám to skočilo naštěstí. Ale tohle to je průser, hele. Ty tam jeď. Ty tam taky jeď, ty tam taky jeď. Co ta loď, kurník, za jak dlouho bude? Příštím kole. A rovnou ji tam plácnu, ať se mi tvoří. Co tady? Tři tahy ještě, ježišmarja. Tak, pojď. A nebo tě tady můžu nechat, hele. Zůstaň tady, protože ty se mi budeš hodit. Ty tady zůstaň. To se mi tvoří, tebe vyšlu. To se mi netvoří, ale teď bude. Další, pojď, jedem. A teď ta armáda. Tady spojíme další sílu. Okay. Tady už by to mělo být trošku rychlejší. Ty kurník, vy než tam dojdete, tak máme konec hry. Najmutí agenta opět. Loďstvo dorazilo, takže pojď. Ty kráso. Ty kráso. No.
Tak o tohle asi přijdeme. To se mi nelíbí, že jsem teda dojeli. S pirátama nejde asi jaksi spolupracovat, což je škoda. Ale nebojte, i kdybychom o to přišli, flotila se pomalinku a listě těla, na tebe nesmím zapomenout. Takže poběž. Tohle máme taky připravený, takže pojď. Já si vykašlu na tu Gruzi. Jak to s nima vypadá? Je možnost, že na mě zautočej? Není. Bereme armádu, prcháme. Sice sem půjdeš roky, ale pojď. Půjdeš rychlejší cestou. Jak to vypadá tady? Tohle bych potřeboval vzít sebou, ale... Pojď. Jsme na nule. Ten zbytek si myslím, že tady klidně můžeme nechat, kdyby fakt nám tady hořela koudel. Ale zbytek, ty lepší jednotky bereme. To tam nebudu držet. To je zbytečný. To tam nechám, kdyby na mě zautočil, jak furt tam můžeme udělat ztráty. 4900. Oh, dobrý. Proč to dorazilo? Cesta je zablokována. Tady to bude průser, jestli mi to tam zautočej. Tady nic. Tady nic. Tohle co? Tady jsme to mohli rozšířit. Plantáž, zase plantáž. Čaje. Bavlny. Dáme bavlnu. Čaje, čaj, čaj, čaj. Budeme to střídat. Někde čaj, někde bavlna. Ty tady zůstaň. Ty tady zůstaneš. Tady se potom vylodíme. Jdeme to zničit, jdeme dál. Tohle to budou, tohle bude název prostá klikačka, nebo prostej přesun, něco prostě na klid. Fakt se tady nebude asi dneska dít něco, že byste si řekli, wow, to je zajímavý, prostě potřebujeme to všechno připravit, trvá to, než to přesuneme, než to postavíme, nedá se nic dělat. I tohle to patří do každý série, myslím si, že i když vy hrajete sami pro sebe, že máte nějaký období, kdy jenom stavíte a připravujete se, tak to hold máme takhle my, společně. Ty vlastně řekl, že se na to podívám, jsem taky tulipán, ty vole, na tohle. Já vždycky řeknu, že se na to podívám, protože nic mi nehrozí, ne, nemusím nic řešit. Skočí mi to tam, bambilion věcí, které potřebuji vyřešit, všechno potřebuji poslat a potom, wow, já na to zapomněl. No a teď. To on do mě nešel. Dobře. Zatím prachy máme, docela solidní prachy. Co ta loď? Je udělaná. Výborně, pojeď. Pokračujeme dál. Tohle potrvá dlouho, tam se nám to staví. Myslím si, že tady ta loď by měla kurník něco vydržet. Tak, ty pojeď. Ty pojeď. Ty taky pojeď. A ty taky pojeď. Takže tohle máme, loď to dorazilo. Tak to riskneme znovu. Dva, čtyři, tři, čtyři. Nevadí. I tak, příjmy, krásný. Tak, tady nemusíme nic stavět, tohle to bude připravený. Docela slušná armáda, myslím si, že sem přidám akorát toho Rustama. Tuhle pěchotu a zbytek zůstane asi doma odpočívat. Tady nám nic nehrozí, tohle to jsme si poslali. Tohle to jsme si poslali, takže to nemusíme řešit. Já si jdu podívat na to, jak to vypadá, jo, aby náhodou jsem tady nedělal fakt ještě většího tulipána, než jsem. Tak, co se týká Španělska, tak ty zabrali Maroko. Tohle vlastně vlastní Británie, když za ně začínáte, vlastní to Španělové. Portugalsko hezky Španělové zabrali předtím, proto tak nějak padli. Jinak nikam se moc úplně nerozšiřujou, ale koukám, že vlastně Lombardy, Milán, Brusel, hezky.
Tím to asi z jejich strany, jo, tady to, Neapol. Jo. A Sardíny. Já vůbec nevím, jak to má, já vím, že u mě Neapol, pokud se nepletu, měli, Lombardy tuším taky. Nevím, jestli zrovna Sardíny měli, to bych kecal, Brusel si myslím, že oni se tam nějak plácali, ale měli to Francouzi, pokud se nepletu. Británie, ta se tady pere sama se sebou. Spojený, tak ty vlastně tady Amsterdam, oni nikam se moc nerozšiřujou. Hele, oni mají Kolín ještě, zajímavé. Tady jim to docela solidně doutná, ale to je z těch vlastně továren. Švédi, ty si držej svoje místo. Ale spíš to Polsko-Litevsko mě zajímá. Celé zajímavé je, že Prusové ještě žijou. Vlastně Prahu, Čechy a Morava. Dokonce Bavorsko. Hanover mají Švédové. Polsko-Litevsko vlastní Vídeň. Dobře. Počkej, a co to? Rakousko? Těm je to úplně jedno. Maďarsko ještě stále je. To je zajímavý. A tady dole je kdo? Barbarský státy. Oni vlastní Tunis a Tripolis. Hezky. Osmanská říše, to je docela v chillu. A Rusko vlastně, to se neposunulo vůbec nikam. Akorát, že teda mají ten Dagestán. Jinak, pokud se nepletu, Bělorusko to vlastnilo, pokud se nepletu, taky. Polsko-Litevsko předtím, Riga, tohleto je vlastně Kurland, jasně. A Rusko to vlastní. Dobrý. Tohle si myslím, že měli vlastně ty, Rusáci. Evidentně oni taky jsou mezi sebou, jak to tam mají. Rusko, mně stačí to Švédsko. Proti Dánsku, jasně, Pirátům, Spojeným, Rusku. Jo, oni válčí mezi sebou. Aha. Tohle to jsme vyřešili, takže to nemusíme nějak řešit. Postavený budovy. Podle mě za to jsme taky získali docela dobrý obnos. A tady to jsme si poslali. Nesmím zapomenout tu loďku. A ty vlastně tady budeš převážet. No úplně vraždit tě ještě nebudu, protože nechci dávat jasný signál naší invaze, ale tady máme zlatý důl s parním čerpadlem, což nám sice sníží veřejný pořádek, unější vrstvy, ale 1750 bohatství z regionu, což rozhodně tam plácneme. Tak, tady můžeme něco rozšiřovat, můžeme tam dát zesílený, opevněný ty osady, což nám zlepší veřejný pořádek. A já bych to tam klidně za tu osmičku dal, protože Satara už byla několikrát v obležení a zrovna úplně nepotřebuji, aby se nám tam něco zvrtlo. Tohle určitě ne, tohle bychom mohli dát rozšířit. Určitě. Nižší vrstva můžeme dát, trošku je potěšíme, ty chlapce jedny chlupatý. A tohle to se nám tvoří a tebe si vyšlu. Dobrý, můžeme asi dát další kolo. A tady to bude za dlouho. Počkej. To je 6. třída, výstavba za 2 kola. OK, jdeme dál. Ale ukázal jsem to. Nemůžete říct, že ne. Bohužel. Nemám zájem. Jste mě zradili jednou a zkoušel jsem vás několikrát přesvědčit. Snažil jsem se vám nabídnout čaje, bavlny, všelijaký dobrý čaje. A evidentně vám to bylo úplně jedno, že vám nabízím kvalitní zelený čaj s citronem a nechtěli jste to, takže hold nic. Proč? Tyhle, proč na mě zautočili?
Tak tím pádem máme vyřešený další problémy, nebo vyřešený další věci, které jsem úplně jako nevěděl, jak to uděláme. Tak změna plánu. Armády na severu stahuju. Tohle je přesně to, co jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Ne. Prachy v prdeli. Dobře, ale změna. Není to tak úplně zoufalý. Ty se stáhni. Jdeme zabírat území. Jdeme to tady kompletně. Ty pojď sem. 78% je slušných. Agent popraven, no tak to ne. My tady sebereme teda Bagdád. Tohle to bude problém. Tohle bude fakt problém. Na ty jednotky. To je dobrý. Tak počkej. Já potřebuji s tebou okamžitě tohleto. Super. Ty pojď. Ty zalezeš tady do města. No a myslím si, že nám to teď jako docela slušně začíná. Pojď mi to tady zkouknout, jak to vypadá. Tyjo, tak tu jsem nečekal, že mi tady budou takhle štvát tady ty mesci. Dobrý, v pohodě, ale žádný stres. Proč jste na mě zautočili? Válka, obchodní smlouva zrušená. Pokus o špionáž, stejný typ vlády, náboženské rozdíly, hlava státu žádají respekt. Tak zažiješ ten respekt, já myslím, že už jsme se spolu setkali jednou, ne? A že to s tebou moc dobře nedopadlo, takže to s tebou nedopadne ani teď, to znamená, že já potřebuji vás a jdeme vraždit. Konečně vás využiju. Dobrý, tohle to máme, dobrý. Pojeď. Myslím si, že by nebylo asi od věci se podívat na diplomacii. Protože Španělové by se nám docela šikli. Nebudeš souhlasit, dobře. Tak jo, no. A Rusko. Ono jako zase, my potřebujeme přátelé, ale ono to jako nebude dobrý, jo. Co s tebou? OK. Dobrý. Já to nebudu dneska protahovat. My v příštím díle přesuneme, za 3 tahy přesuneme armádu, která v dalším díle zautočí na ten Ceylon. Mezitím budeme stavit flotily, na kterých budeme teda stále pracovat, vytvoříme docela slušnou armádu, flotilní, námořní, vyšleme ji tam, zbavíme se vlastně těch pirátů a myslím si, že to tam zabereme komplet celý, takže teď hold budeme žít trošku v krizi. To, že na nás zautočili Osmani, je to špatný, ale myslím si, že pokud jim sebereme Bagdád, sebereme tady Jerevan, případně Ankaru, a tyhle ty spodní města, jako je Káhira, Jeruzalém a Damašek, tak si myslím, že Osmanská říše je totálně vyřízená a nabídnou nám sami mír a my to přijmeme a pak je možná zničíme, což úplně nevím, jestli chceme, ale myslím si, že nás čeká konečně zase další zajímavější období, na který se těším a je asi dobře, že nebudeme mít úplně klid. Já jsem si myslel, že si zabereme ten Ceylon, že budeme mít pokoj a řekneme si easy kampaň. Je dobrý, že toto úplně easy není. My si teda připravíme armády, máme ready, dalo by se říct. Vyzkoušíme, jak budeme stát proti ostatním. Myslím si, že Osmanská říše bude podobná našim jednotkám. A pokud to tak teda bude i nadále, tak je možný, že začneme tvořit tady naše válečníky a vytvoříme i naši jízdu, kterou určitě budeme chtít udělat. A nebylo by od věci asi ji udělat hned.
2 a 2, dát to do armády, hotovo, šmitec, vyzkoušet a zničit všechno, co bude proti nám stát. A pokud jste to dokoukali až sem, tak doufám, že se vám dnešní pohodový díl líbil, že už teď se těšíte na další díl a děkuju samozřejmě za podporu této i mojí scény. Prostě díky, že mě podporujete, že se vám líbí všechny série, případně že se na mě díváte i na Twitchi. Musím být jako trošku hodnej, trošku vám to připomenu, že i na Twitchi občas streamu, není to teda pravidelnost, ale snažím se, co to dá, alespoň ten YouTube, každý den něco vydávat, abyste měli na co čučet. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.